až ucítíte svoji punany, tak se jí otevřete. Chyťte ten pocit. Její barvu, její náladu, její vůni. Pak přeneseme vaše svatyně na plátno. A tak se zbavíte negativních emocí. Mami, můžu s tebou na chvilku mluvit? Zdravím, dobrý den. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Pst. Pokračujte v meditaci. Naciťujte svoji jóni. Přidejte tam trochu zelené, trochu růžové barvy. Naciťujte. Mami, co to má být tohleto? Exercíci je normální vagi art. Vagi... Cože? Vagi art. To je, když využíváš vnitřní sílu ženy pro umělecké vyjádření. Takhle to bejt dál nemůže, mami. Já tady bydlím. Potřebuju odpočívat, potřebuju nabírat síly, dělat přípravu do práce. Promiň, pardon. Ale to nejde, když tady s nějakýma cizíma ženskýma děláš kurzy malby vaginou na plátno, nebo co to děláte? Ty nejsi po mně. Ty nejsi umělec. Ty tohle to nechápe. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.